Dobrý den, zdraví vás Avatar Reklexon a vítám vás u dalšího mého let's playe z Project Ozone 2. Já tady malinko testuju, opět jsem zjistil malý bug, zdá se, přátelé, kdo máte tento modpack rozehraný, tak si to zkontrolujte. Zdá se, že po těch updatech nedávných, dvou, myslím, se něco stalo s těmi vibrant kapacitor bankami, nebo nevím jestli s kapacitor bankami jako takovými, ale minule jsem začínal díl s tím, že jsem tam řešil nade mnou právě tamhle ten multiblok, který už teď teda funguje naštěstí jak má. Tak teď jsem zjistil, jak jsem tady zkoušel minule tu kvorinu, že mi to vycucalo tenhle multiblok vibrant kapacitor bank a já jsem se nemohl dostat do emička teďko po nalogování po dni, co jsem tu nebyl, a že psalo mi to právě, že nemám dostatek energie jako přesně teď. Teď je to dobře, protože ještě to není napojený tam na ten kabílek. No já jsem zjišťoval, co se děje, a vůbec mi sem netekl proud do těch multi nebo do tohohle bloku. Takže nějaká chybička, ale zdá se, že když to přesadíte, pořád kontroluju, mělo by se to ustálit, jo, minus 186 tisíc, jelikož to odtéká do systému, tak se tam asi zaplňuje všechno možný. A že by až tak, a že by až tolik, 186 tisíc. Ha. Jo, jasně, protože, ne, tohle ještě napojený taky není. Wireless charge, já tam měl páčku, já ho mohl vypnout, že jo, haha. Pořád, jo, 176 tisíc, kam ten proud jde? Tady není nic, co by ten proud žralo. No, hele, máme tady stáček Singularit. Tak jdeme vyrábět další. No, nevím, přátelé, je to taková záhadná věc, anebo se mi tady nabíjí, nenabíjí se mi teďko nic. Jo, už se to stabilizovalo na plus 15. OK, tak nevím, odkud byl ten masivní úbytek. Každopádně to tedy poskládám, já to asi nechám takhle. Jo, 15 000, mám tam nahoře 15 těch solárů, takže bych to asi zatím nechal takhle, jak to je. Dáme sem tedy nabíječku. Tam byla někde tadyhle, nabíječka nabíjí a dáme na ní páčku, kdyby bylo potřeba vypínat. No, ze spoda nejde nastavit obrázek, ale jde nastavit takhle alespoň. Tak já to nechám takhle, abych měl přehled, hele, už tam jde jenom 5000, jo. Jo, protože zbytek odebírá ta nabíječka. Jo, už to roste. Tak, dobrá, necháme tu nabíječku, ať mi tady nabije ty multibloky zatím, systém už tam nějakou energii má, takže už bych měl mít přístup v pohodě, takže bacha na to, něco se tam nepovidlo. Jinak vrátím se na okamžik k tomu poslednímu dílu, kde jsem tam horko těžko počítal spotřebu energie tamhle na tom panelu a Milánek náš, milý 77-čkový, mi v komentářích samozřejmě řekl, že to jde měřit i tady v tom. Máte tady vlastně v každém přístroji z RF, z Thermal Expansionu, máte tady to ouško, kde vám to ukazuje okamžitou spotřebu. Můžeme si to zkusit. Já si zase vezmu třeba ten redstone. Třeba půl steků, kolik tam máme? Máme tam toho hodně. Tak to pak vylijeme. Jo, a je tady těch 10 000, takže tady je to, co jsem řešil. 500 RF, vidíme tady krásně. A když to dáme všechny ty tři levely, aktivujeme, tak je to 10 000 RF zatik. Takže je to vidět i tady, nemusíte koukat nikam jinam. Tak, díky Milane. No a já jsem se tam ještě vykopl ten Tesseract, ten si myslím, že si tam mohu i nechat, kdybych pak potřeboval někde rozjet tu energii. Takže já ho fláknu zpátky k té centrále. Kdybych já tu měl místo. Tady to zkusím deaktivovat. Já taky teď nevím. Ha, aha. Ono se zdá, že se dobíjí ta kvorina. Já jsem si tady ještě minule udělal point na quarry, the quarry. Že by ona žrala proud, i když nemá kam odesílat. Ona má vnitřní buffer.
9 milionů 838 ze 100, 1, 2, 3, 1, 2, 3, z 10 milionů. Takže asi se nabíjel buffer tady té kvoriny. Aha, tak to byl možná celý problémek. Tak já si ještě vezmu jednu páku. Lever. A dáme si to na ten Tesseract, aspoň si ukážeme, jak se vypíná, takže když ho deaktivujete, je takhle šedivý. Teďko najednou to RF-ko zmizelo, ono se to pořád snaží jakoby těžit, i když to nemá kam posílat ty věci, no, asi jo. Nevím teda, to je taková nějaká menší záhada, nebo spíš jsem tam někde zafejlil já v nějakým technologickým postupu, který jsem nějak nezachytil. Respektive odesílacím energetickým, tak bodky přesadíme, tak jo, už mi tam teče prout, ne tedy moc, pořád někam odchází teďko 10 000 RF, jo, to odchází sem, dobrá, takže to jde tím bezdrátem, takže když ho vypnu, jo, tak se vypne, a to je blbě ta páčka daná, tak se vypne i Tesseract. Tak, když to dám takhle, tak se bude vypínat jenom to bezdrátové napájení. Jo, 15 000, to je dobře. Teďko to klesne, protože ta energie přebíhá sem do té vybran kapacitor banky. OK, něco tam zůstalo, takže na systém to bude fungovat. No, tak jsem se do toho trošku zamotal, ale budeme pokračovat dál. Dneska budeme pokračovat, přátelé, v questech deltových, to je to, kde jsme minule skončili. A zkusil bych tedy nejprve ty portable tanky. Takže portable tank první, já to budu craftit tady, když už jsem u toho stolečku. Portable tank, a já tam píšu něco špatně. Partable, už to vidím. Portable tank. Jo, jenom tenhle základní. Takže na ně potřebujeme jeden kopr a jedno jakékoliv sklo. A získáme tedy portable tank, který má kapacitu 8 kyblíčků. Co quest, bude z toho nadšený. Incomplete, portable tank. Co pak se ti nelíbí? Ha, už se mu to líbí. Dobrá. Takže to je jeden, má EMCčko, nemá EMCčko, protože nemám systému. Takže to je první, dále tam tedy chce updatenutý. Nevím proč. Každopádně teďko to chce Harden jeden, Hardnet, ten by se měl skrafťovat právě z toho předchozího. A nebo když nemáte ten předchozí, tak za použití toho koprového ingotu a skla, takže v podstatě nic neušetříte. Prostě tohle se kraftilo vlastně z tohohle kříže, bez toho invaru. Když ten hotový výrobek obeženete invarem, získáte i Harden Portable Tank. Tak questu se to už líbí. Ano, sanitky, pokud vám tam něco hučí, tak to je tady u mě, ne u vás. A Reinforce Portable, to je zase z toho předchozího týru, koukám, že to jde skraftit i z toho nižšího. Takže opět Fuse Quartz Glass, anebo to Harden Glass, to jsme rozebírali minule. Tak, odevzdáme. A poslední Resonant Tank, jinak tady ten má kapacitu, já jsem ani nekoukal. 128 kyblíků, ten předchozí měl 32 kyblíků, takže 8, 32, 128 a tenhle, já tuším, že máme 256, ale je možné, že to tady je změněno, anebo je možné, že tady prostě takhle je, že má těch 512, ne 256, a ono to je logický 8 a není tam 16, ale 32, 32 není 64, ale rovnou 128, jo, tak je to správně, takže 512 je asi v jakékoliv verzi Thermal Expansion. Takže tam je potřeba už to Enderium Ingot, což je z Thermal Expansionu nebo Foundation jedna z nejdražších a nejhůře získatelnějších surovin, takže ta se používá na ty nejlepší věci. Tak máme hotovo. Jo, já jsem byl v jiném questu, tady chci být. Takže další řada hotová a teď ty portable tanky můžeme vyzkoušet zrovna, ještě já si teda pootvírám bedínky, Diamond Apple, printed obvodová destička, to je z čeho, z pneumatic craftu. A to se mi myslím bude na něco hodit. Jo, ne, nevím. Vím, že tam to bude potřebovat na nějaký další questy v Pneumatic Craftu,
A mám pocit, že zrovna tady ta destička byla takový trošku problémy získat, takže mi to možná teď usnadnilo práci. No, teď jde o to, jestli si vzpomenu, až na to přijde řada, že ji mám. Další Diamond Apple a Long Range a tak dále, to je ten můj transportní systém, který už téměř nepoužívám. Tak něco zkusíme naházet do stolečku, jako třeba Change Cube, tohle ne, Diamond Apple, jo, tohle ne, nic z toho nejde. A Jewel Apple, já mám Jewel Apple, OK. Tak, zbytek hodíme sem a jdeme se podívat na ten Resonant Portable Tank. Vyzkoušíme si ho, jelikož je to v podstatě, nebo ne v podstatě, ale je to ze stejného módu, jako jsou ty přístroje, s kterými jsme se zabývali minule, tak ten Magma, nebo ten Fluid Transposer by měl umět i napouštět mimo jiných zařízení, napouštět i přímo tady ty tanky. Takže stačí se ukraftit nějaký tank a můžete si tam takhle skladovat ty kapaliny. Myslím, že to funguje i se základním drumem, nebo ne se základním, ale i s tím drumem, co je právě z open bloku, nebo teď nevím z jakého modu, ale my si to můžeme vyzkoušet přímo na tomhle. Kdybyste chtěli třeba, takhle byste si uskladnili nějaký kapaliny, pak byste se rozhodli, že sem chcete dostat, jinak to trošku blbne ta textura, teď jste tam viděli, že tam byl ještě ten redstone, ale už tam nebyl, ale ono to blbne snad od té doby, co ten thermal expansion je. Kdybyste to chtěli dostat zpátky do toho zařízení, tak to dáte zase sem, ale tady si přepnete, ne tady, ale tady tím kyblíkem, tohle. Jo, přepnete směr, takže teď vám to vyjímá z toho itemu zpátky do toho vnitřního bufferu, takže si to tam můžete poslat a pak si tam napustit nějaký pipy a tak dále. Ještě si můžeme zkusit tady vzít ty augmenty na rychlost, já nevím, jestli půjdou vložit i sem. Jinak, jak jsem řešil minule ty augmenty, tak thermal expansion, někteří mývají napsaný, přímo do kterých přístrojů to jde vložit. Tady ten se zdá, že jde vložit do jakéhokoliv. Když se podíváme ještě na ostatní augmenty, tak třeba tady ten jde vložit pouze do Ignus Extruder, to je ten druhý šedivý řádek, to je právě ten přístroj, co vyrábí cobblestone, s tím už jsme se taky zabývali, takže ten je jenom do toho přístroje. Tyhle speed upgrady jsou do strojů jakýchkoliv. Pak tady máme Efficiency, Dynamo, to jde vkládat pouze do dynam, které pak mají lepší výrobu proudu a tak dále. Takže ne všechny jdou všude, ale tady ty procesory, tady ty urychlují teda rychlost, pak tady máme tyhle ty, co nám zvedají šanci na ten sekundární výstup, tak to by mělo i teoreticky podle popisku taky do všech, ale sekundární výstup má snad jenom ten pulverizer, takže nevím, jestli by to šlo vložit jinam, ale zrovna tady ty jsou asi jedny z nejrozšířenějších, takže by měly jít vložit do jakéhokoliv přístroje, třeba i tady do tohle, a mělo by to umět urychlit proces kraftění. Jo, instantní, ha, tak to bylo docela dobrý, já to zkusím ještě trochu zpomalit. A dáme první level, jo, tak to už je znáte nárůst. A s druhým levelem to už je skoro instant, takže super. No, takže to je fajn, ty rychlosti jsou pěkný. Jinak ty augmenty, pokud byste chtěli mít tady ty augmenty na rychlost, třeba v tom pulverizéru, tak tady máte na ně 3 sloty. Dále byste tam chtěli právě využít i augment na ten sekundární výstup, tak samozřejmě by to šlo, není to omezeno jenom těmi 3 sloty, ale vy byste museli vytahat prostě první level, kdyby vám stačil první level, můžete nechat takhle, uvolníte slot na druhý level a pak uvolníte slot i na třetí level, takže máte 6 pozic na augmenty, ale přijdete o tady ty funkce, které jsem teď vyndal, to znamená, nemůžete přístroj ovládat redstonem, mě to většinou nevadí, takže to mi bylo jedno, pak tady nemůžete rekonfigurovat strany, to znamená, už tam nemáte právě to ouško, kterým si nastavujete ty vstupy, výstupy, takže o to teďko přijdete. A ten poslední, co jsem vyndal, je automatický výstup, to znamená, že ten přístroj umí sám ty věci jakoby vyhazovat, když má ten augment, teďko jsem ho zbavil té funkce, takže sice tam můžu narvat augmenty na rychlost, i na třeba zvětšení šance toho sekundárního produktu, ale musel bych u toho přístroje stát a ručně to tam vkládat a ručně vyjímat. Případně možná ještě na to napojit nějaký pipy, které by to uměly sami vytahovat, to nemám otestováno, ale už to není pohodlná práce s tím přístrojem, jako to bylo doposud. Takže možná teď to má natvrdo daný ty barvy, nevím, jestli když to přenastavím,
Ale když to teďko vypnu a vyndám ho, jo, tak tady to jsou defaultní barvy, takže ono by to šlo využít, akorát si je nemůžete nastavit, jak potřebujete, ale prostě ze zhora máte výstup, tady z těch červených stran máte výstup, nebo tady máte vstup, to modrý, to je ze zhora, z červených stran máte výstup tady těch dvou slotů a žlutý bude pravděpodobně, nevím jestli z boku nebo ze spoda, a nemůžete s tím hnout, dokud si tam nevložíte právě tady ten augment. To samý redstone, to samý automaticky vyhazování, takže můžete si to tam nakombinovat, jak potřebujete, ale přijdete o nějaké funkce. Takže máme splněný portable tanky, což je fajn, ten se bude hodit, já si ho možná, a já si ho dám do systému. Tak, to by bylo tohle a dále tam máme tady ty pipy, respektive kabely, flux ducty. Potřebujeme tedy leadstone flux duct, podíváme se na crafting. Flux duct, jo, jsou to oni, leadstone flux duct, harden, jo, tak začneme s tím nejjednodušší, redstone, olovo a sklo, jakékoliv sklo. Získáme 6x flux ductu, což je v podstatě kabel na RFK, na elektriku. A tady ten základní umí vést RFK 2000 RFX za tik. Transferred amount is per connection. Množství je na připojení, takže nevím, jestli se to nějak násobí, nevím. Každopádně je to tedy klasický kabílek, který můžete připojovat k přístrojům a vést skrz to proud. Tak já si to vykopnu. Jsou to opět zase tedy kabely z Thermal Dynamics, což je mod přidružený k Thermal Expansionu, nevím jestli je to od stejného autora, to nevím, ale je to dělaný přímo na tady ty přístroje, ale funguje to samozřejmě i s jinými přístroji, kde potřebujete vést RFK. Takže máme první týr kabelů, máme hotovo. Druhý týr kabelů je Hardnet, což je tady ta verze, která se dělá z těch předchozích, koukám, že jsou tady zase dva recepty, tak já použiju tenhle. Já možná zkraftím jich asi co nejvíc. Hele, ono to má EMCčko, takže já aspoň je takhle zlikviduju. Takže máme splněnou, chtělo to vždycky jenom jeden, dobrá. Jo, já jsem zase v jiném questu. Tak, splněno, další máme Redstone Flux Duct. Ten už bude asi trošku jiný, Redstone Energy Flux Duct. Rezonant, takže to je ten energy. Jo, tak ten už se kraftí právě s tím redstonem. Potřebujete ukraftit tady tu konstrukci, v podstatě jenom takový šasy, jakoby, které se dělá už tedy z elektra a z harden glasů. Takže zase nějaká verze tvrzeného skla a potřebujete electrum ingot, já si jich vezmu 6. A to samo o sobě je teďko k ničemu, protože je to prostě jenom jakoby forma na naplnění, kterou když sem dáte, tady si teda přepnu ten výstup, tak se vám to takhle krásně naplní redstonem a už je z toho něco jiného, už je z toho kabel, co vede RFK a to rychlostí 80 000 RFX za tik. Tak máme splněný questíček, OK. Dále to po mně chce Resonant Flux Duct, který se bude kraftit redstone resonant za použití toho, co jsme teď vycraftili, plus tedy enderium a redstone. 3 a také 3. OK, splněno, to jde pěkně od ruky. To se mi líbí. A poslední cryostabilized flux duct. Podíváme se ještě na vlastnosti tady toho posledního. Takže opět RFK, ale 320 000 RFX za tik. To je docela slušný a já se jenom podívám na Ender.io kabel, anebo já jsem se mohl podívat přímo sem. Energy, to jsou mé oblíbené, jak jste si jistě všimli. Tak ten umí 180 000 RFX za tik, takže tady ten už je lepší, 320 000. Tady ten uměl 8 000, 2 000, nevím kolik uměl ten předchozí. Ten předchozí uměl... Jo, takže ten předchozí uměl těch 80 tisíc, takže tenhle je ještě lepší než ten, ale od téhleté verze, která se tedy kraftí, co je?
jo, která se kraftí už z Enderium ingotu, získáváte lepší kabely než z Ender.io. Nevýhoda je, že jdou hůře coverovat, nebo respektive nejdou coverovat tak jako ty Ender.io a nepůjdou vám hodit do toho koridoru tak jako Ender.io kabely se všemi ostatními typy Ender.io kabelů, trubek a tak dále, ale ten přenos těch RFek už je větší, takže to se asi vyplatí, kdybyste to potřebovali. A teďko tedy přeskočíme na poslední, chce to po mně cryostabilizet FluxDuct, já se jenom mrknu, tady je ještě Resonant. Jo, jasně, a on jde ukraftit ještě Empty a ten když se naplní redstonem, jo, takže dva recepty, buď to můžete zase to samotný šasi naplnit ho redstonem, získáte ten Resonant Flux Duct a nebo ho můžete zkraftit z toho předchozího týru, takže je to docela dobrý, můžete uspořit předchozí týry kabelů, které byste třeba jinak vyhodili, když byste nepoužívali. No a teď tu teda po mně chce tady ten cryostabilizet Flux Duct, který se vykraftuje plněním Gelit Cryotem, což bude možná trošku problém, uvidíme. Každopádně nejprve potřebujeme zase ten nosnou část, to jakoby šasi, nebo prostě to, co se pak oživí tekutinou. Chce to tedy jenom Redstone Energy, jo. Takže musíte teda ukraftit ten Redstone Energy Flux Duct, což je teda už tady ta verze plněná Redstonem. Já se podívám, já jsem si asi neobtiskl a on možná, a hele, tady to už nemá EMCčko. Tak to se na to podívejme, tady to ještě ale jo. Takže ukraftíme si jeden, budeme to tahat asi přes stoleček. Nebo respektive ukraftíme si 6. Co půjde, nahážu do stolečku, tyhle tedy nejdou a tohle se tam jenom dám, aby se to naučilo. Ten se naplní redstonem, šup tam s ním. Jo, tak ještě tady ten krok jde taky naučit, super. Já si jich možná zrovna vytáhnu, anebo kde to až končí. Tohle už nemá EMCčko a tady to jo, takže Redstone Energy Flux Duct je poslední, co jde tahat ze stolečku, tak já si vytáhnu celý stáček. Tady si trošku odložím věci, ať se mi to tady nemotá. OK, a máme teda 64 tady těch kabelů, které se skraftí s Electrem a s Harden Lumium Glasem nebo Fuse Quartz Glasem. Já si asi ze stolečku rovnou vytáhnu i potřebný itemy, to znamená Electrum ingot naučený, aha, ale ten Harden nebo Fuse Quartz Glass, ten by tu měl být někde, jo, Quite Clear ne, Ticket ne, Glass, to mě toto, a to jsem snad uměl, že by to v peči vyhodili, Quartz, Quartz Glass, Enlight, Quite Clear, Fuse Quartz, takže určitě si ho teda naučím, tady už jich moc nemám, Electrum si taky naučím, ale já si jsem fakt to, jo, tady se mohu vytáhnout odsud, no nejsem si jistý, ale myslel jsem si, ale jo, počkat, proč mi to neukazovalo, jo, protože já jsem zadal, jasně, už se mi to stalo několikrát předtím, já jsem zadal Glass a ono se to vůbec nemenuje jako Glass, haha, no neva, tohle to teda umím taky, Electrum, a teď už to najde, jo. Já jsem to tam asi naučil, nevím. Asi jsem to nějak zvoral, to neva. Dobrá, naházíme to do systému a ukraftíme si tedy, no nemusím se tam házet, a to už je teď jenom, ukraftíme si tedy 64x. Tohle to zabliká nám nebe a voilà, máme tady 64x cryostabilized flux duct. Tak, to ještě samo o sobě zase nic neumí, protože aby to něco umělo, musíme to napumpovat Gelit Cryotem. Teď nastává řada na tank, Resonant Portable Tank, jo. Tak na něj třeba, když už ho tady mám, protože já odsud teď potřebuji dostat ten Redstone, mohl bych to spotřebovat na nějaký ty pipy, ale nechci, takže, ha, double. Moment. What? Ono se mi to tady nadablovalo.
Já jsem měl už jeden možná ukraftěný, já si teď nejsem jistý, já bych ho zničil, ale ono je možné, že jsem ho už tenkrát kraftil, tak já si ho nechám. Teď se nejsem jistý, že jsem předtím vytáhl dva, dal jsem tam dva, já jsem si fakt nevšiml. Se pojel na záznam, když zjistím, že jsem tahal z emíčka jeden a tady se mi zdabloval, tak bych ho zničil. Takže já si tady odložím ten redstone, já si ho odložím třeba... Jo, já nemám nastavený to, jasně, option, controls, byly tam peče. Kde máme Draconic Evolution, place item in the world, dáme si to na mou oblíbenou čárku a dáme si to takhle sem, ani se nám nepřelývá, haha. Tak, snad si taky vzpomenu, že tady jako někde je, až ho budu jednou hledat. Dobrá, teďko tedy potřebuju vytvořit Gelid Cryoteum. Primární způsob, asi možná i jediný, jak ho získat, je rozstavením, vypadá to, že tady alternativa není, rozstavením tady toho prášku kryoteového, na který potřebujete nitr, sněhovou kuličku a redstone a bliss powder. Bliss powder se dá získat rozdrcením blizzrodu, který padá z těch potvor, co vypadají jako blazové, co jsou v nedru, ale bývají v sněžných biomech, takže většinou se to řeší, takže si toho blaze nebo blize najdete, je to teda mob, který přidává Thermal Foundation. Chytnete si ho do safarnetky, pak si ho za esenci rozmnožujete a farmíte z něj ty blizzrody. V mém případě by to šlo využít za použití EMCčka, ale musel bych získat první blizzrod a já mám pocit, že jsem ho tam už někde dostal, buď to z čestky, anebo za quest. Ale podíváme se jasně na alternativní způsob, což je třeba tohleto ve Fluid Transposeru, dáte sněhovou kuličku, tu napustíte 200 milibakety redstoneu a získáte ten Bliss Powder, který má taky EMCčko, takže takhle se to dá získat. Sněhové kuličky nemusíte samozřejmě hledat biom, stačí si vykraftit ten Glacial Precipitator, který to udělá za vás, takže já si ještě tady uděláme to hezky takhle poctivě. Tak já si tady dám trochu redstoneu, nebo třeba všechen, když je to tak rychlý, a redstoneem si tady napustím sněhový kuličky, získáme bliss powder, takže takhle se dá, přátelé, získat bliss powder. Redstone si teďko dám dopryč, obtisknu si to, jestli to nebylo, ale bylo, takže už jsem se s tím někde setkal, takže stoleček to umí. Tak já si vytáhnu už 64. Samozřejmě není problém získat redstone a tak dále a sněhový kulička vytvořit si je, ale tohle je rychlejší. Tohle si teda dáme zatím zase sem. Hezky takhle na koso. Tak a teďko to vlastně hodíte do Magma Cruciblu. Nehodíte, pardon, já bych přeskočil jeden zásadní krok a to je krok, jak z toho získat ten Cryoteum Dust, ten potřebujeme. Takže potřebujete nitr, sněhové kuličky a redstone. Já tam zkusím fláknout ze všeho, takže došly mi sněhové kuličky, nevá. A má to EMCčko, takže o to je to snazší. Hele, já už umím i tohle. Tyjo, kde jsem se s tím setkal? Já teď vůbec nevím, přátelé, kde už jsem potřeboval ukraftit ten Cryoteum Dust. Možná tenkrát, když jsem dělal ten stoleček nebo něco takového, jsem tam hodně přeskočil. Každopádně máme Cryoteum Dust, který už jenom dáme do Magma Cruciblu. On se nám tady pomalinku přetaví, tak já tomu trošku boostnu. Mohl bych si udělat tady ty augmenty asi víc, asi to taky udělám. Jelikož si všímám, jsem tak pozorný, že jsem si po jejich dílech všiml, že to má i EMC. Aha, takže já si je můžu i zdablovat přes stoleček, abych je nemusel pořád pocem přehazovat. Tak, tady už se to mezi tím tedy, než já jsem to zdabloval, ukraftilo, ale tady ještě ne. Takže máme tedy ten prášek přeždímaný přes Magma Crucible do tekutého stavu, Gelid Cryoteum, kterým naplníme tady ty kryostabilizet faxdakty, potřebujeme 500 milibakitů na jednu tady tu pipu, já jich tam mám kolik, 16 000, no uvidíme, na co nám to stačí, na moc ne, takže jeden stáček stačí na 32 kryostabilizet faxdaktů, já je asi zkraftím komplet, takže já si ještě vezmu Cryoteum ještě stek, drt, jo, tady to teď zpomaleno tím
s kapalňováním ve vedlejším přístroji. Každopádně máme stack Cryo Stabilized Flux Ductů, což je tedy kabel, který je velice perfektní, který je dobrý hlavně v tom, že nemá omezenou přenosovou kapacitu. Prostě je tam infinite, nekonečno RFX zatik. Takže co do něj vložíte ze všech přístrojů nebo ze všech elektráren, tak to tím proteče do všech přístrojů, které na to připojíte. V podstatě, já jsem to možná minule u toho Tesseractu neřekl, ten Tesseract má stejnou vlastnost. Do Tesseract, pokud vím, alespoň není nijak omezený, takže co tam pošlete, to na druhé straně vyjmete, není to omezený na nějaký průtok. Takže on prostě vezme vstupní hodnoty, které na výstupu zase skopíruje a podobně funguje teda i tady ten cryostabilized kabel, kterým si můžete napojovat. Vypadá takhle pěkně, vypadá to jako to cestovní potrubí, akorát je to o malinko uší. Můžete si ho napojovat na přístroje a teďko mi tím kabelem poteče neomezeně RFX a ještě mám takový pocit, že i trošku svítí ten kabel, nejsem si jistý, ne, tak. Je tam light level 0. Ne, 8 je v té závorce, tak teď nevím, ale možná, že svítí trochu. Takže umí nabíjet přístroj nebo nabíjet, prostě je to kabel, který vede RFka. A ten kabel má tu vlastnost, že je neomezený, což je dobrá vlastnost, že jo, to je ta nejlepší vlastnost na světě. Píšou tam něco červeně, že nemá reziduální kapacitance, nevím, co tím myslí. No, každopádně transfer amount is per connection, to taky nevím, co tím myslí. Nějaké množství toho transferu je na počet připojení, nevím. Prostě každopádně přenese tam všechno, není to nějak omezeno. Když na to napojíte 1000 přístrojů na 2000 reaktorů, tak tam prostě ten proud z těch 2000 reaktorů vlítne a bude se to snažit dostat do všech konců toho kabelu ke všem přístrojům a ty si vezmou, co chtějí. Takže to je tady ten krásný kabílek. Podívejte se, vypadá to teda jak soudek, zvláštní. No a já se podívám, nám tady zbývají jetpacky a ty ingoty. Tak já bych zkusil ještě, máme sice půlhodinový díl, nechtěl jsem je dělat delší, ale já stejně hrát za kameru nebudu, tak já bych zkusil ještě alespoň jednu řadu tady těch ingotů. Takže jdeme na to. Pravděpodobně na to budou potřeba využít tady ty přístroje z Thermal Expansionu. Ještě se nejprve podívám do bedínek. A další Fluxhammer. Hele, Chaos Catalyst, to se hodí. Panečku, to tam je pak potřeba, nevím teda jestli přímo tenhle, anebo nějaký jiný. Ale bude se to snad hodit. Reedy, jo, to jsou ty lampy placatý a bloky, které jsou designovací. Chunk Loader, Cooking, to už jsme taky měli, kuchařku a to je všechno. Takže tohleto, když se podíváme na CTRL-U, aha, tak nic jo. Ani na, tak on to nemá použití, ani kraftící recept. A nebo to použití a kraftící recept má akorát přes něco, co mi nejko neukáže. Tak je to asi něco jiného, než jsem si já myslel, když dáme custom. Ne, z čeho je ta AVA? Já jsem si to asi, přátelé, spletl. AVA, já jsem si to spletl s tady tím Infinity Catalystem, jo. Takže to je ono. Tak ono to je úplně z jiného módu, který já ani vlastně nechci. Mně šlo o tohle. Na tohle se taky musím připravit, to bude trošku horší crafting. Horší hlavně z toho důvodu, že málo která ta věc má EMCčko a třeba Gaia Spirit bude hůře získatelný, protože ten se získává jenom se souboju s Gaia Bossem, ne že by to bylo náročný, ale bude to problémový na čas. Uvidíme teda, no, uvidíme jak to všechno nakonec dopadne. Tak co půjde, vyházíme, tohle nejde. Tohle si teda nechám, i když nevím co to je, nechci to pokládat na zem, kdyby mi to tady sežralo kus mapy. Dáme to do emíčka, ať mi to sežere kus emíčka. No a půjdeme tedy kraftit ty ingoty, takže začneme. Invar už umíme, invar se kraftí jestli se nepletu, tak ze zlata a ze stříbra. Jenom ať to vezmeme hezky od začátku. Takže základní recept je... Ne, tak jsem kecal.
Ne, já jsem Lexon, já se nejsem kecal. Je z niklu nebo ferousu a ze železa. Takže dva kusy železa, jeden kus ferousu a získáme tři kusy invaru. Tak, to je invar. Kdybyste nevěděli, jako třeba před chvíli ještě já. Dále potřebujeme Tinker's Alloy, které, jo, bronz, takže bronz, nevím, proč se to jmenuje Tinker's Alloy, slévárenská slitina nějaká pro Tinker's Construct. Snad to je jedno, z jakého modu bude. Prostě potřebujeme to, počkat, já se ještě mrknu, bronz a elektrum, takže bychom mohli zkusit, jestli mi to půjde udělat obojí. Takže bronz, to už by mělo být, kde je ingot, a to je jedno, já se tam proklikám. Ale zrovna tekutou verzi asi nebyl dobrý to, dobrý začátek na rozkliknutí. A, tady máme. Takže nejjednodušší by byla alloy smeltírna a použití cínu a mědi, ale my bychom na to měli umět použít i tu indukční smeltírnu z tohohle modu. Zkusíme to, jo, je tady taky, koukám, že to umí prášky, umí to ingoty přímo. A tam zkusím dát ingoty, jo, umí, hele, tři kopr a jeden cín. Takže vezmeme si třikrát kopr, raz, dva, tři a jeden cín. Cín, já nemám cín, mám tady cín, sice z jiného módu a chtěl jsem jenom jeden. Takže indukční smeltírnu máme tady. Tady už máme ty, jo, na sekundární výstup, takže nemám tady na rychlost, mám tady na sekundární výstup, mám zamknutý ten flux slot, proto mi tam nešla ty dvě světiny. Tak, máme bronz, líbí se to systémku na questy, jo, on jich chce 12, haha, takže ještě trošku. Takže, ferous, ne, co jsem to chtěl, je, Lexone, ty seš ale... Ty jsi chtěl, prosím tě, už si to pamatuju, chtěl si cín a měď. Takže cín a měď. Jedna ku třem, já to tam hodím prostě tak a tak. A až jich bude třeba kolem 12, tak si to vezmu. Tak a co teď quest? Quest je spokojený jako Lexon. Elektrum, podíváme se na elektrum. Elektrum, které se dělá, to by mělo být to zlato a stříbro, už snad konečně, jo, silver a gold, jedna ku jedný, získáte dva ingoty železa, dva ingoty elektra, takže silver, nevím teď kolik to chtělo, tak já udělám 32, a 32, tady ty zbytky, co mám u sebe, asi hodím do stolečku pro případ, že by to něco neumělo. Tak, elektrum, že by taky 12. Ano, taky 12, ne? Jo, ano, 12. Jej mě bedínku. Signal ingot, také 12. Takže signal, to je ta slitina, z které se dělají třeba ty zámečky, o kterých jsme mluvili minule. Signalium. To se kraftí. Mimo jiný všechno to jde udělat z kytek, ale já to budu dělat teda přes indukční smeltírnu, pokud možno. A tak to je Thermal Foundation a jde to udělat i přes něco jiného. Jo, takže je to sice z Thermal Foundationu, ale nejde to vyrobit, zdá se, že to nejde vyrobit v indukční smeltírně, protože tam už potřebujete Signalum Blend. Jo, tak šlo by to za použití krafťáku, dali byste tam koprový prášky 3, jeden stříbrný prášek a kyblík redstoneu, získali byste si Signalum Blend, který byste později vložili do indukční smeltírny s pískem a získali byste Signalum a ještě šanci na ten slag. No, já to udělám asi jednodušeji, já se přesunu k alloy smeltírně, dám tam prostě 3 kopry, jedno stříbro a 10 redstoneu. A nebo prostě vemu od všeho něco, že? Takže copper, silver, jestli to byl silver, nevím, já tady nějaký mám, to jedno. A hromadu redstoneů. Přesuneme se tedy o patro níž na centrálu, kde máme alloy smeltírnu připravenou.
Jo, už to něco dělá, ale dělá to něco hodně pomalu. A ta scéna nic dělá, dáme tomu čas, mezitím si tedy odhážu baťůžek a podívám se tedy zatím na přípravu dalších ingotů. Lumium ingot, lumium. To se vyrábí z... podobným způsobem asi jako to signalům, ale já bych zase zkusil asi možná alloy smeltírnu. To znamená 3 cíny, 1 stříbro a 4 glowstoneové dusty, anebo přímo glowstone kostku. A nebo sprášku. Takže cín, stříbro a glowstone. Cín, cín, cín. Stříbro. A tam dám rovnou glowstoneové kostky, jestli to je po 12, já teď nevím, kolik jich to chtěl, tak já zkusím třeba 5. Tak máme jich 12, ale už jich je 12, super. Tak sežere to, to znamená, že to pracuje, mezitím jsme si ukraftili signalům. Takže signalům hotovo, lumium je v procesu, já si to signalům, nejsem si jistý, jestli ho umím, už ho umím. Jsem si jistý, redstone tam hodím taky. Tak máme 12, nemáme. Ještě chvilku počkáme, mezi tím se teda podíváme, co tam bude dál. Enderium, enderium už umíme. Mrkneme se tedy ještě jednou na recept. Zkusil bych to udělat zase přes thermal expansion, jestli to půjde. To znamená indukční smeltírna. Získat enderium blendy a pyroteum dust. Pyroteum dust umíme od minule. Enderium blend se získává s kyblíčkem. Získáme 4x prášek, ze 2 je 2, takže já potřebuji 12 prášků získat. Takže si vezmeme nějaký ender perly. Sváně se tam půjde hodit i ten prach přímo. Ender perly, nějaký bakety. 4, takže by měly stačit, teď nevím, jestli 3 kybliky, uvidíme. Takže jdeme nahoru. Tady žádná kapalina nezbyla. Tak co prášky? Prášky neumíš, OK. 250 perliček, nebo také z jedné perličky je 250 milibaketů, to znamená, teď je tam tisícovka, to by měl být jeden kyblik, jo. Takže tam potřebuju naládovat druhý kyblik. A třetí kyblik. Jo, ono to neumí stakovat, jasně, takže musíte kybliky vyndavat. Takže to jsou tři kybliky. Tři kybliky. Tohle má to MC, hodíme to tam. Dále to tedy chtělo. Platinum dust, a jde to jenom z dustu, ty já ještě nemám prášky ani. Tak. Ze 4, jo, to by měly stačit ty 3 kybliky, takže 3x platinum dust, cín, cín a stříbro, 2x cín a 1 stříbro. Takže já si zkusím vzít možná tedy, jestli máme silver ore, tak já si zkusím asi z toho orečka, anebo já to udělám z těch ingotů, jak je to přesně. Takže 1, 2, 3, cín. Tohle není prášek, power tin, to je z ex nihila, s tím by to pravděpodobně nešlo. Power taky, platinum ne, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, to tam bylo myslím krát 2. Pak potřebujeme ten, co to tam chtělo po mně, shiny. Takže 2x cín, 1 stříbro a platinum neboli shiny nebo něco z toho. Máme platinum třeba, platinum ingot asi nemáš, máš tady to z ex nihila, ale shiny... Shiny tu máš a dokonce i pulverizovaný, super, 1, 2, 3, takže to nám ušetří práci. A jdeme tedy do pulverizéru, já si tady u něj vypnu všechny výstupy. Potřebuju rozdrtit tohle, nevím, jestli by to teda umělo i s ingotem, můžeme to zkusit. Můžeme to zkusit s ingotem, takže 2x tohle. 1 stříbro, 1 shiny, 1 kyblík, s ingotem to neumí. A když ho rozdrtíme na prášek, tak, pulverizovaný cín, jo, tak to umí. Tak získáme 4x tohle, OK. Takže kyblíky, tady si vemu zbytečky
a další 4 a poslední 4. 12 prášků. Dále to tedy chtělo mimo jiné těch prášků, kde mám ten ingot, zase tady pro změnu. Chtělo to Pyroteum, takže 6x Pyroteum dás, ten už umíme kraftit, já myslím, že ho umí i stoleček, jestli se nepletu, neumí ho i stoleček, takže se pletu. Ono to nemá, má to MCčko. Japa to, že to, že ho neumí zase stolek, že by ho tam nenaučil a že by mi žádný ani nezbyl. No, asi ne. Takže zkusíme to naučit stolek. Ale schválně, pyro není. Jo, až teď je naučený. Tak já si takhle vytáhnu stek, no. Jinu dobrá. No a už nám zbývá jenom jít do indukční smeltírny, ale ještě počkáme, až splníme ten předchozí quest, aby se nám započítal. Takže máme 20x Lumium ingot. To je splněno. A teď nás čeká 12x Enderium ingot přes Thermal Expansion, indukční smeltina, tohle s tímhle. Hodili by se tu ty speed upgradey místo tohle, ale ono to jde docela rychle. Tak hotovo. Hotovo. No a pak nám tady zbývá ještě Flux Infuse Electrum 12x. A možná dám přímo to Flux. Flux Infuse Electrum. Proč mi to neukazuje ingot? Počka, co to po mně chtělo? No, jo, Fluxet, aha, ne s pomlčkou, Fluxet Electrum ingot. Jasně. Fluxet Electrum ingot. Jo, tady, to je on. Tady to je taky hůře kraftitelné. Přes indukční smeltinu potřebujeme Pyroteum Dust plus ještě Fluxet Electrum Blend, který se vyrábí s přepulverizováním toho ingotu, který chceme, a nebo s elektrum prášku naplněným redstonem. Takže prostě klasický elektrum, rozdrtíte na prášek, naplníte ho redstonem, získáte ten blend, Fluxet Electrum Blend, a pak je tady ještě alternativa za redstone, vlastně tady ty dvě slitiny přes Alloy Smeltinu přeskočíte krok s Magma Cruciblem, Pyroteum tam dodáte tam asi stejné množství redstoneů, elektrum a získáte rovnou ty ingoty. Takže já si zase ušetřím práci, viděli jsme, já se s těmi přístroji pracuje, takže já to zkusím přímo tedy přes Alloy Smeltírnu, ono to bude sice pomalý, jdeme na to. Takže elektrum nějaké mi zbylo, redstone mi nějaký zbyl a Pyroteum máme. Takže skákneme si na centrálu Semdlens, tam to takhle naházíme a chvilinku si počkáme. Já se mezi tím podívám na ten poslední quest, Flux Crystal, myslím, že už jsem se s ním setkal. Jo, to je ve Fluent Transposeru, naplníme diamant redstonem. Takže to je relativně jednoduchý, ještě se jenom podívám, kolik to po mně chtělo. Nevím, ale připravím si to, takže vezmeme si diamanty. Diamantíky, počítáme, to bylo asi 12, tak já si vezmu třeba 16. Redstone tam je už v tom true. No, teď by mě zajímalo, hele, zkusíme si takovou tu, ono to je pak rychlý, takže nemusím mít strach, že bych to musel dělat znovu. Ten redstone si tam pošlu. A zkusím si třeba předkraftit rovnou těch 16. Ale nebudu je vytahovat. Já je tam nechám v tom přístroji a uvidíme, jestli se to pak započítá, jakože jsem to akorát splnil. Tohle bych si mohl hodit do systému, tam těch ingotů moc nemám. Tohle tam zatím nebudu házet, tohle tam hodím. Podíváme se, jak jsme na tom dole, když tak se otevřeme bedínky. 8, takže ještě chvilku budeme pracovat, tak se podíváme mezi tím do odměňovacích bedínek, auto enchant table, což je stoleček,
z open bloku, který tuším žere XPčka. Jo, jestli sem dáte nějakou věc, kterou chcete oenchantit, nastavíte si, jakým levelem ji chcete oenchantit, takže třeba 30 enchantem a musíte tam mít tedy přístup na XP, autodrink, nevím, jestli to je autodrink, jakože by to autodrinkovalo přímo z hráče, ale to asi ne. Auto extract, to asi nebude ono, to bude jenom, když tam dáte nějaký tekutý XP vedle toho. Já si jenom tady zkusím podívat, jestli máme nějaký třeba pickaxe, ale tadyhle máme třeba iron pickaxe. Jo, takže mi to nesežralo, jelikož jsem tomu nedodal XP. Nevím, jestli to bude umět tamhle s těmi XP v tom obelisku. To si myslím, že to umět nebude. Že by to chtělo ty XP, které si... Autodrink, ne. To chce ty XP, které si můžeme... Oni jdou teda převádět tady z těch, ale já mám takový pocit, nebo takhle. Vím, určitě jsem to dělal, je to ten XP. A tady máme i dokonce ty bloky, nebo ty tenky. A je tady pak tam mřížka, já jsem asi hodil do stolečku. Ten XP drain, nebo jak se to jmenovalo, jo, tohleto. Takže když si uděláme, a můžeme to zkusit udělat i tadyhle, dáme si do země takový, nevím, jestli to bude teda funkční, dáme si tam tohleto, jo, to je čmoudík, s tímhletím, a když na to položím tohleto, autodrink, tak pořád ne. Takže ono to neumí brát odsud, asi zdá se. Tak já tomu zkusím ještě teda dát pipeů. Co chci, fluid. Vezmu si svou oblíbenou z Ender.io, kterou tady nemám, tak ji najdeme tady. Fakt se nejsem teď jistý, jestli to bude s ní umět. Ender, je to ona. Měla by to být ona. No, zdá se, že se to jako napojilo, takže extract, always active, tady insert, hele a pořád nic, jo. Ha, jinak pak ty XP můžete ještě to od sebe vyprazňovat, jo, už se to zapnulo. Přes právě ten XP drain, ale nevím teda, jak funguje tohleto. Always active, to je dobře. Ha, přátelé, takže nevím. Autodrink, jo, pozor, ono se musí definovat. Vstup, jo, už to jde, takže to jde bez té pipy. Akorát jsem si nevšiml, funguje to stejně jako vacuum hopper, že tam tedy musíte definovat, z jaký strany to má cumlat tu vodičku. Tak, já se na to můžu také postavit. Ale přiznám se, že teď nejsem jistý, jako jak to aktivuju. Auto enchantment table. Auto eject, že to bude jako vyhazovat, auto extract, že by to jako co? A že bych měl někde čestku, on tam nejde takhle vložit. Že bych jako tady z boku dal truhlu. A nebo to umí jenom knížky? Ha, možná, že to umí jenom knížky. Jako vložilo ho to tam. Max level, jo, možná, že potřebuju mít v okolí ještě i ty. Je to tak? Jakože něco jako knihovny. Max level 8. Max level 23, jo, teď se to aktivovalo, takže je to tak. Takže menší failík, potřebujete mít u tohohle stolečku i knihovny, nebo něco jako knihovny, v mém případě Magical Woods, takže teďko, proč to,
Jo, takže teď se to aktivovalo. Obnovilo, takže bez knížek můžete aktivovat nebo enchantovat maximálně osmičkový level. Můžete tam tedy, předpokládám, naházet i třeba knížky. Když si vezmete knížky, dáte si je vedle do bedínky, šup, tak ono vám je to tam bude házet, enchantovat, když byste si tady dali další čestku. Čestku třeba úplně obyčejnou a řekli byste stolečku, hele stolečku, tadyhle do boku mě budeš i auto ejectovat, akorát to teda, teď nevím na jakou stranu koukám, tak ještě jednou. No tak koukám asi pořád na stejně blbou, tady na tu potřebu, že jo. A auto eject, jo, tak už to jde. Takže došly XPčka, přestalo to pracovat, ale stihlo mi to enchantovat tadyhle pět knížek osmičkovým levelem, takže pokud bych tady měl knihovny, dostatečný počet, mohl bych tady dát až tu třicítku a musel bych mít dostatečný počet expů a enchantovat, případně si tady na to stoupnout a prostě čekat, až se to tam takhle hezky vždycky doplní a enchantuje nám to nějaké věci. Takže taková automatická výrobna třeba knížek nebo čehokoliv, docela zajímavá věcička. Já nevím, jestli jsem to vůbec někdy potřeboval. Já si myslím, že jsem to ještě nikdy nepotřeboval. Tak já ty knížky hodím sem. Sem se to vleze. A máme pořád plno. No a hlavně, abych nezapomněl taky odevzdat ty questy, že? Jasně, zacinkáme si. Tak, tohle nechci. Chci, tohle ale nemusím chtít. Magical Wood tam hodím taky, co ten auto enchant, tak já hodím taky, naučím ho stoleček, bedínky tam vyhážu taky, XP drain taky, knížky též. Co ten krumpáč nepotřebuju taky, tady si zaplácneme jouru, sem vrátíme Magical Woods alias my knihovničky a tohle hodím do systému. Tak jdeme se podívat na výrobu těch slitin. Už máme 32 Flux Iron, co si kdesi, co quest, OK, quest je spokojen. Tak to odevzdáme a zbývá nám ten Flux Crystal, chce to 6, mám to incomplete, což je správně, zkusíme schválně, když to vytáhnu. Když to vytáhnu z tadyhle toho. Jo, tak se to aktivovalo, takže jsem si to mohl předkraftit a teď to tu mám, co tohle, já tam ten redstone asi nechám. Redstone tam nechám, nechám si tady jenom takhle prázdnej ten, když bych nepotřeboval ten redstone, když ho potřeba vyjmout, tak ať můžu. Takže máme 6 flux krystalů splněných, jinak ty flux krystaly, máme celou řadu flux krystaly, já se přiznám, že ani nevím pořádně k čemu jsou, redstone arzenál. CTRL účkem se podíváme, co s tím jde udělat, jo, tak s tím jde udělat ty přístroje nebo nástroje, které už jsem párkrát dostal z questu, jo, a tohle je pak do těch, jasně, to jsem možná už kraftil, nejsem si jistý, do jetpacku, jestli jsem to nekraftil, tak se zřejmě na to příště podíváme a skraftíme si to. Koukám, že se to jde udělat takovýhle zajímavý blok, který je k něčemu, který je k ničemu, možná k něčemu je, ale nevím k čemu. Dobrá, takže to by bylo všechno, já si to asi hodím do systému, podíváme se do zbytku těch bedínek, máme tady Fortune Cookies a nějaký Erebusový luk, podíváme se do sušenky, co chytrého a vtipného nám napíšou, many block you'll see today, jasně, mnoho bloků jsem dnes viděl, ano, je to tak, má to MCčko, nemá to MCčko, vyhodíme to. Ten look, maximum speed, durabilita, nějaký šípy. A to je docela dobrý. Ale tak už je, co mám, je lepší. Ale je rychlý. A jak se kraftí? CTRL-R, nebo R-kem stačí. Aha, ono se nekraftí, nebo mi to nechce ukázat. Takže to je nějaký speciální postup zase. No, to se může hodit. Šípy si hodíme se, má to MCčko, nemá to MCčko. No, asi se mi to nehodí, protože tady ta kuše je přece jenom lepšejší. Tak, další věci v bedínkách. Advanced bin, jo, to je ten odpadkový koš. Jasně, tohle je vzorkovačka na horninu pro mod ten
No, teď mi to vypadlo. Immersive Engineering, jasně, generování oreček. Samolepící páska na drovery, když je chcete přemisťovat. Srdíčko, které já nepoužívám a nepotřebuju. Tak, co z toho půjde hodit sem? Tohle jo, tam to ne. Ale mám ještě jednu enchantovanou knížku u sebe. Tak tu si ještě odevzdám. No a pro dnešek to, přátelé, bude všechno. Já vám samozřejmě moc krát děkuji za pozornost. No a u dalšího dílu bychom si zkusili asi, no bych si zkusil asi dodělat ty jetpacky, tu druhou línii jetpacků, kterou jsem ještě nikdy nedělal. A jenom se podíváme ještě, jak nám to dává energii 15 000, teď nám to dává dobře. Tak, druhou línii jetpacků, já mám hotovou tuhle tu, ten Dark Infused Jetplate a zkusíme ten Flux Infused Jetplate a už název nám napovídá, že tam bude potřeba právě ten žlutý kříž z toho Flux cosi, co jsme dneska vyrobili. Takže to bychom se udělali příště, pravděpodobně i dojeli tohleto, to mě zajímá, a nějaký ingotky, no a uvidíme, co stihneme. Takže kamarádi a přátelé a všichni ostatní, co se na mě koukáte, mějte se moc pěkně a u dalšího dílu zase naschle.